Zdraví vás Danimali u dalšího videa z Let's Play na Minecraft. Tohle se vydává na YouTube třetí part, myslím, že tohle je čtvrtý part na Minecraft, to je snad jasný. Dělal jsem tady pár věcí, třeba takhle jsem se snažil si tady udělat koberec, já si ho udělám ještě. Ano, vy si určitě říkáte, že teďka celý díl bude věnováním dělání pitomního koberce na zem. A že furt takhle budu dělat špatně. A jo, takhle budu muset to rozbět. Ne, to jenom udělám takhle na začátku. Tady se mi dopeklo železo. To vezmu s sebou. A samozřejmě našel jsem tady vesnici. Když se podívám na mapu, tady mám mapu. Jinak můj skin je úplně jiný než minule. Minule jsem měl, jaký jsem měl minule, sakra, tenhle. Castaway a teď mám, sakra, mám myslím toho Barzon, takovej ten, jak ho mají v těch, ve vězení. Hele, uhlí, to si hned beru. A musím říct, ten z vás, kdo říká, nenatáčí vůbec nikdy Minecraft, tak ať si to strčí ty své slova někam do píp, opravdu, protože já Minecraft mám, myslím, tak rok nebo kdy, jo, ne, celý tenhle rok pomalu ho budu mít, hraju ho, baví mě, nepřestanu. Podívejte se klidně na Anselma, ten už to sami říkal taky, hraje Minecraft 2 roky a nenutí ho nic přestat. On říkal taky něco o tom, proč je Minecraft tak skvělej. A já s ním opravdu souhlasím s Anselmem. Samozřejmě vy si určitě říkáte, že Anselmo to je určitě jenom nějaký malinkatý génius, který je malý dítě prostě génius. Ale je to naopak. Je to dospělý člověk, já mám 15 bodů, tady jsem si dělal, nevím, farmu na stromy, tady jsem si zasázel stromy, dělal jsem si ještě nějakou čepičku boty, hlavně ty boty, a tady teď se pokusím zabít tu krávu, protože já potřebuji mít 7, abych měl úplně celý tady pokrytý brněním, což je můj cíl. Ano, další maso, prosím, další body. Kráva kam mi utíká, tohle umře. Tyjo, ty jdi někam. Tyjo. 8! To se hned můžu udělat triko. Již možná na triko se potřebuji na 9, no sakra. No 9, no sakra, no. Tady připlavu na druhou stranu. Já si tam něco vykraftím. Nevím, co bych měl udělat, ale nebudu to dělat. Je tady nebezpečný creeper, který se mě všiml. Dobrá, jsou 2. Ty jo. No. Takže to se všechno bude opravovat, takže já to tady budu potom mimo záznam opravovat. Ty jo. Zbij se. Ježiš. Enderman? Ty jo. Tak a teď jsme sem nevlezli. Pojď. Pavouku. O dobrá, teď nechceš, tak nechceš.
chceš, nechám tě tam, kde si tam je nějaký. Děkuju za spolupráci. Spolupráce je málo platná. No. Myslím, že jestli jste se koukali na Nargona, tak víte, co dneska chci dělat. Ano, dneska chci dělat sklad. Teďkon si tady problém takový, že no, super, já si podívat na Slendermana. A na Endermana. Nechceš mrtvej, kámo. Já se na podívám ještě jednou, aby bylo víc na straně. Pojď. Co je? No jo, neotevírej na mě trošku, sakra. Takže seš víš naštvanej, našranej. Aspoň, že udělali také, že nenávidějí vodu, kdyby udělali jakože vodou by šli ještě rychleji než normální člověk, protože oni se že teleportujou, takže by bylo ještě byly by 6 minut, ještě 2 minuty do konce celého tohle videa. Takže možná se sklad necháme na příští video, dneska jsme si jenom ukázali vesničku. Moc určitě na videu nevidíte, čekám, až budu mít ten Gaming HD, ale to ještě bude trvat, já si tady vykraftím další polívku, už nemůžu další. Tady máme jenom malinkatý sklad, tady se podíváme nahoru na naší losos, ano, jsem losos. A prostě tady. Mám pocit, že něco mi říká, že bych mohl si udělat, no, jak to bude fungovat. Já to musím zkoušet, jestli to nebude fungovat, tak to prčic. Já se s něčím postel. Jestli to bude fungovat, tak si to tam nahoře nechám. Jestli nebude fungovat, tak si to tam nenechám ani náhodou. Ne! Nefunguje! A hlavně nefunguje to, že tady... Takhle mi se nenalezeš, nejde. Tyjo, takový traumata. Tyjo. Myslím, že jste se taky